Čau lidi, máme tu další várku informací a já to nebudu dále zdržovat, vítám vás u 60 vteřin. Nejnovější konzole Nintendo Switch umí pořizovat obrázky pomocí tlačítka Capture. A s updatem 4.0.0 stačí toto tlačítko chvilku podržet a uloží se vám posledních 30 vteřin. Uložené video dále můžete oříznout, ze předu i ze zadu a sdílet ho na sociálních sítích Facebooku a Twitteru. Kvůli rychle se měnícím typu her, zážitky v nich a vůbec způsob, jakým hry hrajeme, se mění rychleji než kdy dřív. Tvůrci ve Visceral nejsou schopni držet krok a proto je jej zavírá. Majitele Switche se dočkají portu Wolfensteina za necelý měsíc. Čemu se logicky Switch verze nevyhne je 30 snímků za vteřinu, menšímu rozlišení obrazu a textur. PUBG hlásí další úspěch, v korejských hernách totiž přeskočil na první příčku a hraje ho teď největší počet lidí. Přeskočil dokonce i veterána League of Legends. Děkuji, že jsi vydržel až sem. Nalevo se můžeš kouknout na předchozí video, napravo můžeš dát odběr a pokud ho máš, aktivuj si u mě zvoneček, aby ti neuniklo nic ze 60 vteřin. A u dalšího videa, čus.